Zdravím vás, priatelia, ja tu je Stano a mám veľkú radosť, lebo hodne spontánne vznikol takýto rozhovor s Tomom. Tom je človek, ktorý ma sprevádza na mojej duchovnej ceste a zažili sme spolu veľmi veľa krásnych a silných duchovných alebo až mystických zážitkov. Takže som veľmi rád, že Tom prijal pozvanie a podelí sa s nami to, ako on vidí niektoré veci, ktoré sú možno pre niektorých trošku, nazvem to inak vysvetlené, ale Tom je pre mňa človek, ktorý vidí akoby za tú oponu a ako tie veci fungujú, takže sa teším, že dnes sa pobavíme o tom, ako si plniť tie správne priania, ktoré sú presne pre. Vítaj, Tome, som rád, že si tu. Tak já moc děkuji za pozvání a každopádně já jsem taky obrovsky vděčný, že jsme se se Stanem vlastně potkali a opravdu on je velice připravená bytost, člověk na cestě a já jsem za to obrovsky jako vděčný, protože to se vám pracuje tak prostě pak nádherně a člověk se poznáší do pání ducha, takže vždycky je i důležitá ta samotná vlastně práce toho člověka, že opravdu chce postoupit na té cestě dál a není nic krásnějšího, než rozářit vědomí. No a ty si krásně tady řekl, jak si opravdu správně přát, protože Stanova může předat a otevřít spoustu přání a samozřejmě já se tím zabývám už jako řekněme nějakých od 25 let, takže mě 40, 41 a bavili jsme se o tom včera se Stanem a opravdu tyto věci fungují a já už jsem vlastně za těch x let opravdu odhalil ty reality a řekněme, že ta fyzická realita je taková úžasná modelína a jde úžasně jako tvarovat. Ale samozřejmě, že je jako důležitý, aby ty věci jako vycházely z nás samých. Není potřeba, aby to vycházelo z nějakých myšlenek, ale řekněme, aby to vycházelo z toho tekoucího srdce, z toho světla. A já teda můžu říct, že už od malička vnímám zář toho srdce, jeho frekvenci, nějakým způsobem jeho úroveň. A tak za tu dobu, vlastně, co kráčím v tom těle, tak si osahávám spoustu těch různých sfér, úrovní a tak dále. A samozřejmě pak se ty věci stávají skutečností. To znamená, ale je to i o hlubokém poznání sebe samotného. A ty to řeknu hodně takový, na který přání mám nárok a na který ještě ne. Toto je krásne, čo si povedal, pretože mne sa to reálne stalo. Poviem príklad s knihou, ktorá sa predávala úplne sama. Ja som nemusel robiť ten marketing, ono to išlo samé. Potom som vydal druhú knihu, tretiu knihu a tam už to išlo tak akoby na silu, že musel som proste peniaze do toho dávať. Akoby cítil som, že už to není ono. Tak skús ešte povedať viac o tom, že prečo sa toto deje? Prečo vlastne niektoré veci nám idú ľahko a niektoré ťažko? Protože musíme si říct, že tím, jak se já mezi tím budu takhle chodit, jo, takže stanoví, že chůze to je moje prostě forma relaxu. Ale já jsem chtěl říct jako jednu důležitou věc, že tím, jak vstoupíme do hmoty a vlastně řekněme, že každý ten reinkarnační cyklus přináší pro tu duši vlastně velice náročnou cestu v tom smyslu, že oblíkáme po každý jako jiný oblek, jiný tělo, to znamená, že samozřejmě ta duše, než nějakým způsobem se naformuje a tam pak záleží na spoustu dalších jiných věcech, tak samozřejmě to tělo je takový, jsme malí, jsme děti, že ho formujeme, učíme se chodit a tak dále, a než naběhne ten počítač v tom těle a různý další věci, tak se samozřejmě taky stotožňujeme hodně s tou hmotou a samozřejmě, jak se na nás působí tento svět a tam záleží vlastně na vyzrálosti té duše a na spoustu dalších jako věcech. A samozřejmě my si přejeme spoustu jako věcí na té cestě, protože vidíme v tom životě, jak chci tohle a chtěl bych tamto a najednou se jako do těch přání vlastně jako zamotáváme, ale jsou to skutečná přání, které my potřebujeme na té cestě, nejsou to iluzorní přání, anebo nemáme si přát skutečně něco jiného. A to je o tom, že my jsme tady vlastně ne proto, aby tělo nebo duch sloužil ve své podstatě tělu, ale aby tělo vlastně sloužilo takzvaně vlastně duchu, protože my jsme tady pro ten vyšší vývoj. Ale neznamená to,
že bychom si nemohli naplnit tu cestu života vlastně blahodárným štěstím, například cestováním nebo spoustu dalšíma věcma. Ale je třeba jaksi mít úrodnou půdu na to a je třeba mít to správné duchovní hnojivo, aby se tyto věci vlastně mohly odehrát. Prostě nejde to dělat nějakým způsobem jako násilnou cestou, anebo jaksi tvorbou pozitivních myšlenek, protože ty jaksi na nějaký určitý frekvenci fungují, ale většinou se nenaplní, protože nemají, řekněme, tu zář toho srdce. Protože proč? Protože z těch vyšších pater vlastně toho srdce, kde je, já říkám, samotný tvořící DNA Boha, tak to srdce jaksi uvádí tyto věci do pohybu hned. To znamená, že člověk sám sebe zná, ví, kde je, tam je to o tom hlubokém poznání sebe samotného a samozřejmě tím rozeznává, kam ta jeho cesta směruje, kde má být, kam směruje, kde jsou ty jeho přání, jestli tyto přání jsou skutečná, tím pádem oni se rozvibrují a okamžitě se naplňují. Jestli mi rozumíte, nebo jestli to říkám nějak. No, skúšam sa tak nacítiť na toho diváka, že čo by sa asi tak mohol pýtať. A pre mňa je to otázka, ako rozlíšiť to, čo je z mysli, z toho ega, a ako rozlíšiť to, čo je z toho srdca, čo je tá vibrácia. Ako to by to mohli tí diváci identifikovať? Tak jasne, ono je to ako samozrejme náročné, pretože je to otevřený všem, ale musíme si říct jednu otázku, když se sám člověk v podstatě nezná a nevyzná se v sobě, těžko bude identifikovat vlastně ty věci. Na druhou stránku asi, abych dal nějaký přiblížení takový, jak bych řekl, možná takový ezoterický prostě, je třeba, aby vám v tom bylo minimálně dobře. Takový to základní. Cítit to opravdu, že to je to naplnění, jo. Ale je třeba, že mi ještě je třeba tady rozlišovat jako takový dvě úrovně. Řekněme, kdy jako naplněme skutečně vysoce jako duchovně a kdy naplněme jako osobnostně, jo. To jsou ještě pořád dvě další takový vlastně fáze. Ono čím víc rosteme v té lásce, já vím, že pořád jako odbíhám tak nějak, ale jsem prostě já, jo. Čím víc rosteme vlastně v lásce, tak oni se ty přání jaksi dějou sami, řekněme, že to srdce je obrovský generátor vysoký vibrace, vysokýho stupně vyzařování, že vlastně člověk září a řekněme, teď to řeknu tak zvláštně, jak já tady fyzicky stojím, tak to světlo je dávno tamhle přede mnou, kilometry dopředu a ty věci se vlastně udívají už jenom tím, že vlastně zářím. Takže to vůbec není ani formou, že já si řeknu, toto si přeju, nebo ono to tam přiletí, jako řekněme, samo. V tom srdci to vlastně jako se zjeví, řekněme, v tom vědomí, řekněme, že to je stav vědomí. A to se zjeví a to se hned nějakým způsobem jako uvolí. Takže tam vůbec není nějaká předehra nějakého přemýšlení nebo chtěl bych tohle, prostě ty věci se okamžitě udávají a řekněme, přichází z těch vysokých pater. Ono totiž čím víc vlastně svítíme, tak jak se jsme v těch vysokých vibracích a to tělo už jako je navibrovaný vlastně tímhle kmitočtem, takže ono se ty věci prostě dějou sami, takže já vůbec mrzí mě, že nedokážu možná úplně až odpovědět tak jako ezotericky prostě, nebo já nevím, jak bych to řekl, tak jako z nějakého toho úrovně, jakoby prostě jak to správně dělat, ale já myslím, že jediná cesta je pořád ta láska. To jsem velmi rád, že to o tom hovoríš, protože čo je dôležitejšie, že? Ale klidně, protože ty mě znáš, klidně mě, jo. Akoby povedal si tam jednu dôležitú vec, myslím, že je to radosť, hej, že čiže ten správny postup, keby sme to mohli pomenovať, tak je to identifikovať, kde je radosť v mojom živote, tak? Určite sa to vyjadřuje hlubokou radostí a jaksi hlubokým štěstím. A ja teď, pretože my sme sa to včera videli a ja som samozrejme uklízel doma, pretože přijížděl Stano, takže samozrejme som musel uklidit a zažívam obrovský pocity vlastne štěstí. A já volám takhle svý kamarádce a říkám, jestli je to vlastně normální, že při uklidu člověk zažívá štěstí.
A ona mi říká, jo, ty už všechno prostě vlastně děláš s tou láskou. Je pravda, že já ve svém životě i v tuto chvíli prostě a dělám cokoliv, vlastně vyjadřuju tu vibraci toho štěstí, té lásky. Tím pádem, ale řekněme, není to na úrovni myšlenky, není to na úrovni pozitivního myšlení. Řekněme, že to je dosáhnutí trvalého vlastně stavu, který se vyzařuje těch vyšších stavů vlastně vědomí. Tím pádem já nemusím jako nadpřemýšlet na nějaký úrovni vlastně štěstí, jako že chci být šťastný. Ono to štěstí už je tady se mnou právě v tuto chvíli. Jo. A tím pádem ta vibrace je tak silná, že ona uvádí tyto věci do pohybu. Je to vlastně, řekněme, stav hojnosti. Je to, jako já nestrádám, když vám to, přátelé, řeknu ničím. Hej, to, Tomáš je pre mňa krásny príklad, že má, alebo z Tomáša to proste vyžaruje. Hej, že bez ohľadu na to, či by sedel v Bavoráku alebo v Trabante, tak proste je mu to zrejme jedno. Já to říká Stanu určite, jako, a je třeba, ale samozřejmě si na to nehrá. Tam je jedna jako důležitá jako opravdu jako věc, že člověk jako šťastný, jako kdyby musí být, řekněme musí, a použiju to slovo musí, on to ze sebe musí vyzařovat, aby vlastně se ty věci nějakým způsobem jako mohly jako dít. To je to důležité, co je teda alfa a omega vlastně všeho. Nemůžu si na to hrát ani v myšlence, ani v osobnosti, ale musím to vlastně cítit, musím tím být, to je, jak když se budeme bavit o lásce, pojďme být generátory lásky, pojďme být láskou, ale jasně, je třeba, aby jsme o tom nemluvili, ale skutečně prošli do těch vibrací toho srdce, neměli jí myšlenka a jak si ale zářili tím stavem. A ještě se vrátím k tomu, jak si opravdu správně přátelé, je to fráze, která je všudy přítomná a samozřejmě taky kurzu člověk může absolvovat jako spousty, ale o co jde? Jde o to, že ten zásadní moment v tom hraje opět to srdce. To znamená číst, umět číst vlastně v sobě. To znamená odezdat se sám sobě, být pro sebe průhledný, svítit sám pro sebe, svítit na svou cestu, abych viděl svý stíny, abych viděl vlastně to, kde mám ty svý jezervy, abych jenom zářil pádem. Prostě jste autenticky a absolutně na té cestě a jak si ty přání, řekněme ty boží zahrady hojnosti a tak dále, se vám jaksi otevírají posléze sami. Já vlastně, když to řeknu, takhle nemám potřebu ani už jako nad ničím prostě přemýšlet. Prostě, když já v tom stavu jsem, tak ho automaticky vyvařuji, tím se to automaticky ve svým podstatě všechno děje. Ale samozřejmě, než člověk dosáhne, řekněme, pokud se s tím nepřijde na svět a samozřejmě pracuje intenzivně na sobě, tak toho samozřejmě jde dosáhnout. Ale jak si to vyžaduje opravdu jako směr a energii. A já bych jenom ještě chtěl k tomu říct, že jsem se naučil v té cestě, na co jsem, a teď použiju to, co mi vyvrcholilo vlastně v tom srdci, se v mém životě stalo, ať jsem procestoval kus světa, ať jsem si, řekněme, přál, nebo není to přání, jako prostě to vyjadřovalo moji cestu, tak to, co jsem v životě chtěl, všechno jako ve svý podstatě v té realitě zrodilo. To znamená, že dokážu právě v tuto chvíli, jak tady stojím, tak já už dokážu nacítit a vnímat, jak řekněme, tu budoucnost, tak já už tam někde vím, že už tam něco pro mě je a já už k tomu jenom vlastně přicházím. Mm-hmm, krásně povedané. Já s tebou prechádzam velmi silným procesem, kdy jsem pochopil, že některé věci naozaj můžem se snažit urobit tou silou. Že akoby snažiť sa si to odmakať. A áno, možno to pôjde nejakým spôsobom, bude to trvať strašne dlho, bude ma to stať veľa síl, úsilia, peňazí, alebo potom je tu tá možnosť B, dá sa povedať, tie zázraky, ktoré naozaj sa môžu diať, keď dokážeme odovzdať Bohu tú našu snahu a celé proste to pustiť, odovzdať to, aby sa to dialo samé. Ešte, ak by si vedel k tomuto niečo povedať. Tak Stano řekl jednu moc dôležitou vec a ja vím, že som takovým, ale přátelé, proč, jo? Protože samozrejme, ako nechtěl bych použít tady, že to jsou zkušenosti, ale nějakým způsobem tou cestou
tomto světě, jakoby řeknu, ale už jako duše v ní kráčím velice dlouho a mně se tenhle život stal, že jsem si dokázal přenést svědomí, ale to je jedno, to by bylo možná na jiný vlastně téma, protože Stano se mě ptal, jestli už mám ty věci od malička, tak já jsem mu říkal, že jo, ale samozřejmě musel jsem je uchopit, to nebylo jenom to tak, že se prostě člověk přenesl, ale samozřejmě prostě tam důležitou roli hrála ta současná cesta, vždycky pak důležitou roli hraje ta současná cesta, ale Stano tam řekl jednu důležitou věc, vlastně jako odevzdat to. A je to úžasný pro spoustu lidí, se říká, jo, tak jako perfektní, já to odevzdám, mám to vlastně jakoby všechno vyřešený, už se to jako děje, už se to jako děje za mě, ale tam je totiž taky jako různých možností, jak to skutečně, nejde to udělat jaksi alibisticky, nejde to udělat polovičatě, a nejde to udělat nějakým způsobem, jako že teď jo, pak zase ne. Musí to být vlastně jako skutečně připravené odevzdání. To znamená, že jsem třeba holubice a ten vítr je ten Bůh a já vlastně musím, zase použiju to slovo musím, být připraven na ten vítr a roztáhnout ty křídla, abych uměl všechny tyto odevzdání přímo, protože zde nastává ještě jeden fakt, že já si jako bytost můžu myslet, že to je pro mě ta cesta, že určitě, že když to odevzdání dám, že ten Bůh jako pro mě má připravený jenom to nejhezčí, jenom ty nejlepší věci, jenom to, ale my se musíme jako podívat, to odevzdání souvisí s růstem ducha, duše, samozřejmě i těla, protože jsme vlastně v té cestě a Bůh na nás hlíží z pohledu trvalosti, ne krátkodobosti. Takže tam samozřejmě, pokud ta duše v tom odevzdání má ještě spoustu věcí, které je třeba dořešit, tak samozřejmě ten vítr Boží nás bude uvádět do těchto stavů, do těchto cyklů, aby jsme třeba jednou dosáhli toho stavu srdce a tak dále, kde skutečně zažíváme úplně ty nejextatičnější stavy svobody, štěstí a tak dále. Ale někomu se to prostě nebude líbit, protože proč jako já bych měl zažívat tohle a tohle. A tím se někdy ta cesta zlomí, že vlastně není připravené. Já bych bohužel právě to slovo musí, protože je třeba to brát zodpovědně, vážně, samozřejmě s radostí, ale i silou, protože někdy musíme unést svůj vlastní osud, někdy musíme unést na těch křídle tu cestu, ale je to právě proto, aby jsme dosáhli toho probuzení. Takže pokud se tam stávají nějaké věci, které jako kdyby nechceme, tak je důležité je pochopit, aby jsme mohli jít dál. Mm-hmm. A ještě, aby nevzniklo nějaké nedorozumenie, keď jsme mysleli, ano, že odovzdám něco Bohu, tak to neznamená, že já teraz si takto vyložím ruky a robte všetko za mě. To tak nefunguje, prostě ano. Tak. Potom nějaký čin, akciu potrebujem vykonať. A ešte možno aj k tomu to by si niečo mohol, že aby tam nevznikali nejaké nedorozumenie, že čo to znamená to odevzdání. Ja, tak to odevzdání, tak samozrejme ako musíme sa mít, protože sme hlavne ako vlastne v tom duchovním tématu, nebo v duchovním vlastne ovzduší a jde nám vlastně tady o vývoj, bavíme se tady o vývoji vlastně samotného člověka, lidské bytosti, která přichází pro rozvoj vlastně ducha. To znamená, my sem přicházíme na krátký čas, ale vlastně bloudíme vlastně v těch cestách. Takže my mluvíme tady o světle, o probuzeném vlastně bytí. To odevzdání ve své podstatě znamená být připraven na svou duchovní cestu, být připraven na duchovní vývoj naprosto se vším. To znamená ne pouhou mojí osobnostní stránkou, že já nevím, protože se chci mít dobře, protože vlastně chci tohle, chci tamto, tam za první to chtění, jak si by se mělo vytratit, ale skutečně se odevzdávám pod tu vůlí, aby se mnou bylo naloženo co nejlépe k tomu nejlepšímu růstu světla. To znamená, právě proto tady jsme, jenom tak můžeme dosáhnout těch nejvyšších vibrací, můžeme se stát stožáry světla a samozřejmě pak se ani nemusíme o tom bavit, tak si skutečně přát, jak být tou bytostí, protože se jí prostě staneme. Jenomže je třeba si říct, že
každá ta duše je naprosto individuální vlastně život a jsou nějaký všeobecný zákony, jakoby, a pak jsou, řekněme, naprosto individuální. A sám za ty léta, prostě, co mi prošlo lidí, tak samozřejmě vždycky říkám, že Bože, překvapuješ mě, co všechno duše může zažívat. Takže každý samozřejmě je naprosto specifický, unikátní a samozřejmě tam ke každému je takhle třeba přistupovat. A samozřejmě tam pak člověk měl v ten moment vycitovat i sám sebe a tu svou cestu, jestli pro ní jako, nebo je připraven jí konat nějakým způsobem. A ešte ma napadá, Tome, ako ty vnímaš peniaze? Hej, peniaze sú proste výmenný systém, tu hmote, vymysleli ich ľudia, tak ako vnímaš ty túto situáciu? Tak helejte, tak to je taková obrovská strana, protože já jsem si sám prošel mnohými vlastně cykly a já jsem se, a to se vracíme hodně, hodně moc naspátek, jsem opravdu 2 roky meditoval mezi 15 a nebo už ty časový pásma, já řekněme mezi 15 až 17 hodinama vlastně denně, s tím, že jsem opravdu se odloučil od reálného světa, protože jsem měl 2 práce a prostě žil jsem nějakou dobu z nějakých věcí, pak jsem vlastně ve své podstatě lidem pomáhal, třeba mi sezení před mnoha lety stálo třeba 200 korun nebo takhle, ale pak jsem samozřejmě došel do fáze, že si musíme říct a jsem za to vděčný, že jsem si tím prošel, jsou tam další a další vlastně věci, že žijeme v tom světě, my jsme ty peníze vlastně stvořili, musíme si říct, že nejsou jako stvořený vlastně, řekněme tím Bohem, my jsme ty stvořitele a my tvoříme ten svět válek, my stvoříme ten systém, my tvoříme ty peníze a tak dále. A já vnímám jednu důležitou věc, že bychom neměli hlavně na nich jet a opravdu, nechci říct, jako když to řeknu, utrácet, ale opravdu je užít pro tu svou cestu. Jestli jsem přišel v té hmotě, tak nějakým způsobem prostě oni mají fungovat. Oni třeba mají sdělat nějaký jiný tělo, mají mě dovízt do třeba do nějaký jiný země, mají mi sloužit tomu, abych nějakým způsobem tu cestu naplnit. Ale zároveň, když jich má mnoho, můžou sloužit i dalším. Takže má odpověď je, že jsem se naučil, nebo v tomto prostě mít také vlastně nějakým způsobem hojnost, protože kamkoliv v tomto systému přijdete, ať je to zubař, ať je to kdokoliv, všude nějakým způsobem platíte a já respektuju práci druhých lidí, nebo platíte webmasterovi a tak dále. A prostě vždycky to takhle zatím je. Takže já vnímám, že záleží, jaký ten přístup ten člověk k tomu má. A já jsem vždycky uměl žít i s tím nic, a zároveň i s tím velkým, jakoby, jo. To znamená, a pro mě peníze, když já to teda vnímám, tak pro mě, u mě peníze fungují jako tekoucí voda, oni furt skrze mě protékají, když to nějakým způsobem řeknu. A já je nějakým způsobem užívám, jakoby prostě, a rozhodně na nich nelpím, nevyslávám s nimi seník, ani účty, ale prostě žiju, prostě oni mi slouží k té cestě, užívám jí nějakým způsobem. A takže je důležité, aby ty lidi užívali tu cestu a říkám, stvořili jsme jako lidi, takže musíme brát, že my jsme vytvořili ten systém, který tady existuje a ona má v podstatě sloužit a ne, aby my jsme sloužili těm penězům. Uh-huh. A čo keď neprúdí někomu v životě ty peníze, tak jsou to jakoby nějaké programy, alebo čo tam vnímáš jako důvod, proč se to děje lidem? A tak samozřejmě tam může být obrovské množství věcí, může tam být i nízký práh o sobě, jo? To znamená, já jsem se setkal třeba i v mnoha sezení, musíme si říct, že svět jsme stvořili na mnoha úrovni, od těch nejnižších až po ty nejvyšší, to znamená, jsou tady pěšáci, jsou to lidi, kteří pracují třeba běžně v nějakých obchodech, nějaký nízký mzdy a tak dále, a tak dále. Takový ten svět je, to si musíme prostě říct, že takovýhle svět je to těžký, chápu to. Na druhou stránku myslím, že tam hraje určitou roli nízká, nemyslím to nízký, nějaký stupeň sebevědomí, že já můžu dosáhnout něco vyššího nebo můžu dosáhnout prostě, že můžu dojít tam, kam vlastně ani má myšlenka nesahá, že se tím skutečně můžu stát, protože když se vrátím já k sobě, já jsem prožil takových věcí a dostal jsem se do takových věcí a setkal jsem se s takovými, které by vás v životě prostě nenapadlo. Jo. To znamená, to jsou mantinely lidí,
možná určitá i třeba, řekněme, lenost a možná i takový, že oni si furt říkají, že mám ten nedostatek, jakoby, jo, to znamená, že je to fráze, ale samozřejmě jako vytvářejí si vlastně takový, já mám málo, nebo prostě nedokážu ani třeba směnit nějaký ty peníze jako za něco jiného, to znamená za nějaký svůj třeba růst jako v tom životě a vlastně jakoby prostě tím se jako neposunou. Řekněme, ty peníze jsou takový energií tělesnou a záleží prostě, jak k nima přistupuje, ale neznamená samozřejmě, že člověk, který nemá ty peníze třeba, že není duchovně vysoko, jo? To znamená, není to o tom, že zákonitě, když mám peníze, jsem duchovně vyzrál a naopak, jo? Tam jsou vůbec jako dvě další pozice, že já můžu být naprosto chudej a můžu tak zářit prostě jako světlem, jako nikdo jiný. Takže tam je těch projevů, jak to všechno může být. Já jsem si teda vyzkoušel v životě všechno, ale je to zároveň tím, že já, to se vrátím možná trošku na začátek mýho vlastně úplně života, tak si pamatuju, když jsem vstoupil jako do toho těla, tak já jsem si už před tady ten život řekl, že si uchovávám částučku vědomí, abych přesně věděl, kde jsem skončil a kde mám začít, jo. Takže ve svým podstatě já jsem jako od malička nějak viděl, kam chci směrovat, co chci dělat a vlastně tak se to všechno i naplnilo. Já jsem jakoby netápal, to znamená, že tam přesně, to je ta, co dělají možná mniši někde v Tibetu, že vlastně po mnoho inkarnací se vám dokáže podařit vlastně si uchovat vědomou část, prostě jako kdyby přenesete do těla, která se upamatovává vědomě. Já vždycky si sám ze sebe dělám srandu, ono je to na zbázení, jako ve výsledku. Prostě víte, kde jste skončil, kde je váš nulej vlastně život a že já jsem jenom přesně, jak já tomu říkám, že já jsem jako vnímám bytostně v tomhle těle, že jsem jenom udělal krot, já ani nevnímám, že jsem převlíkná tí jiný tělo, jo. Takže já jsem si zakusil všechno. Přátelé, všechno je možný. Jako já bych ještě řekl takhle, všechno je možný. Záleží, kde je váš příběh, kam chcete dojít. Já myslím, že možnosti jsou jako neomezený. A záleží jenom, jak co v té hmotě vlastně jako chcete naplnit. A já myslím, nebo vnímám, že tu hojnost si zaslouží každý člověk. Jo? Ale ta hojnost může být na všech možných úrovních. Někomu se může zdát, že toho má málo a přesto má hodně. Mně se páčil ještě ten příklad, který si občas hovoril, že akoby nějaký ľudia, kteří mají moc peňazí, tak aj tak se necítí šťastný. Zkus ještě to povedat. Tak. A to je vlastně fakt, jakoby jeden, a to se možná asi vrátíme vlastně k tomu, že co jsou vlastně ty peníze, jo? Spoustu lidem schází, a já ještě říkám jedno takové pravidlo, vlastně zase za tu cestu, spoustu lidí vám řekne na sezení třeba, hele, no jo, ale on má čas, on má vlastně peníze, on může se tomu věnovat. Já říkám, hele, možná by se zdivil právě ty lidi, kteří mají, tak nemají vůbec zájem o to něco vlastně dělat, protože jsou obklopený tolik hojností a všim, že nemají zájem jít Bohu, kdežto ten člověk, který jako kdyby řekněme, je chučí, vykoná víc energie. A druhá ještě věc, zase se vracíme o tom, že všichni jako kdyby toužíme po těch penězích, ale myslím, že ještě moje odpověď je, já bych úplně jako po nich jako netoužil. Já vnímám jednu tam takovou jako věc, že se ono se všechno stane tak, jak má. Jestliže přicházím k Bohu nebo na nějakou duchovní cestu a chci se mít jenom dobře a přichází tam proto, že mi scházejí peníze nebo něco, tak je to v určitý fázi taky jako iluze, jo. Takže přesně to je ta odpověď na to, že ty řekneš ano, nikdo dosáhne to bohatství, přes tak není šťastný a on ve svým podstatě začne hledat to štěstí a všechno to, co vydělá, bude zase třeba, pokud to bude umět, tam se ještě může stát, že on to vůbec neumí a ustrne a bude žít v temnotě a obalený zlatem a bude mu to stejně jako k ničemu, jo. Takže tady se vrátíme k tomu principu těch peněz, že není v penězích, jako kdyby řekněme, není štěstí. Peněz, to si musíme tady, to bych definoval a jsem rád, že jsi to řekl, protože v penězích je jenom nějaká cesta, ale neznamená, že je v těch penězích zákonitě štěstí, že je v nich zákonitě blahoby, že mi umožňují prostě všechno. Takže a zároveň bych taky řekl, že pokud jdu cestou k Bohu, tak bych zákonitě tam nemůžu chtít jako peníze. To, víš, jak to myslím, nebo jestli jako mi rozumíš. No, skús ešte možno ten koniec nejak vysvetliť, lebo to možno nebolo jasné pre všetkých. Počkej, ako teď co? Dá si spomenúť niečo, že cesta k Bohu, že
A ako... jo, jasně, rozumím. Že ve svým podstatě spoustu lidí vyhledává Boha třeba nebo cestu, že se jim v něčem nedaří. Jo, je to určitě správně. Ale samozřejmě netkví to vlastně v penězích. Musíme si říct, že prostě, jestli jdu duchovní cestou, tak by tam neměly hrát zákonitě roli nějaký peníze. To znamená, že tam nepřicházím proto, abych zbohatnul jakoby, jako ve hmotě, ale abych zbohatnul na duchu. A to se vracíme k tomu symbolu těch peněz. Ty peníze mají být, jako řekněme, sloužící nám, jakoby, jo. A ve svým podstatě neznamená, i přesto, že je budu mít, ta touha po ní, že ve svým podstatě dosáhnu toho štěstí. Bavíme se pořád o materii, já myslím, že prvotní. Jako když já jdu k tomu Bohu, to vše, víte, co je taková srana, všechno, o čem se baví, to, co řeknu teď, tak to ve svým podstatě trošku lehce shodím, jako v tom smyslu, že vlastně, když dosáhneme toho stavu, o kterém já mluvím, tak se přestaneme bavit o těchto těch věcech. To je právě ten paradox, jakoby, jo, protože my vlastně všechno, o čem se tady bavíme, to jako dosahujeme, ale posledně, když prvotně budeme chtít dojít tam, o čem mluvím, tak se to všechno ve svým podstatě stane a stane se to správně. A tím pádem já nebudu řešit, jestli mám hodně nebo málo, nebo jestli mám tohle nebo tohle, protože vlastně dosáhnu tak výjimečného stavu poznání, který vůbec ani není totožný s tím, co, o čem se tady vlastně bavíme. Takže to nemyslím jako ve špatným, jo? To je prostě o tom, že je mnoho cest jak toho poznání, ale když dosáhneme tohoto stavu, o čem mluvím, tyto všechny zaniknou. Uh-huh. A ty si povedal jednu dôležitú vec už skôr, že my môžeme akoby zablúdiť na tej ceste, že nás proste stiahne tá hmota. Poviem príklad, človek sa dostane do politiky s dobrým úmyslom, ale tá politika ho proste stiahne. Čiže na tom prvom mieste by proste stále mala byť akoby tá cesta k Bohu. Tak nejak som to pochopil ja. Určite ve všech prípadech a aspektech, pretože akoby ešte trošku není to tak myšlení, ale bavíme se jako kdyby, jasně, že každý chce mít to štěstí, každý chce mít ty peníze, každý chce vlastně ten život prožít co nejkrásněji a všechno. Ale řekněme, že se bavíme o trošku povrchních věcech, jo, protože my jsme sem prvotně přišli dozrat, takže jestliže v nějakým reinkarnačním cyklu ta duše toho má prostě naseto a chce vlastně projít osvobození a k Bohu, tak se musí projít zákonitým stavem očistním, což může znamenat i v uvozovkách nějaký nepříjemný cesty, které ale mají své odůvodnění a opodstatnění prostě, jo. Takže to je to, že my se musíme na ty cesty dívat jako víceméně duchovně a nejenom osobnostně, nejenom chtěním, ale skutečně nějakým vyšším jako záměrem a bytím. A já jako vnímám, že tam já vnímám, pozor, ještě ty odměny, ještě se pořád vrátím trošku do té, vlastně když člověk jako dosáhne toho stavu, tak cítíte toho Boha, cítíte tu lásku a ve své podstatě jste obdarován z té boží vůle a vy s ní nesoupeříte, to znamená, jste šťastný, mám, co mám a vlastně jsem spokojený, jsem šťastný a nevykládám tomu, že mám míň nebo víc. Prostě jste a já jsem tady proto, abych rozkvět v tom nejvyšším stavu. Víte, jak je nádherný obdarovávat ty lidi, zářit to lásku, to vám dá tisíckrát víc než cokoliv jako jinýho, ale říkám, abych neupozadil to, jak si opravdu třeba správně třeba peníze. Prostě pojďme si říct, že to je nějaká, že oni nám mají sloužit, ale nemáme se jenom zaměřovat vlastně na ně a to je to podstatné. Super, povedané. Možno by si ještě mohl povedať tvoje nějaké zážitky z těch cest, na které si cestoval, protože my tu v Čechách a na Slovensku popravdě máme jako velký blahobyt. Hej? Skús pozdělat, co jsi zažil na tvojich cestách po světě. Tak samozřejmě bylo těch zemí jako hodně a to chci jenom říct takový to právě jedno z takových možná krásných přání, spíše víceméně duchovní, že jsem skončil vlastně na Srí Lance, kde jsem prožil nějakým způsobem téměř vlastně rok života v různých, samozřejmě období, nebylo to najednou. A já jsem přesně viděl, že tam se mám vrátit a tam byl nějaký 2,5 tisíce let starý jeskynní chrám,
No a teď si vemte prostě, protože ta realita takhle funguje, když umíme číst, tak jsme schopni jakoby navnímat sami sebe v jiným, řekněme, časovém pásmu našeho těla, který tady existovalo dávno, a jsme ho ale schopni přečíst v tom současném životě. Takže já jsem vlastně kráčel v tom, tam se odehrály takové věci, které se ani nedají popsat. Jsem byla 15 skupina lidí a jedna lékařka, která skoro se bála, že tam zůstanu, protože mě budou převážet, protože tam se odehrály úplně mimořádné věci. Nicméně chci jenom říct, že prostě tam sám sebe jsem potkal, jak jsem ten mnich před těmi mnoha lety kráčel dolů, já jsem šel v současnosti nahoru a to mě do dneška, tam jsem dokončil vlastně v tomhle životě tu budovu cestu. Ale chci jenom říct, že samozřejmě jsem vděčnej, kolik těch duší oblíká ty životy a samozřejmě spoustu těch zemí žije prostě na prostý chudobě, ať to jsou ženy a tak dále. A vnímám, že žijeme opravdu jako ve velké hojnosti tady, jako řekněme v tom západním světě, nebo jako v Evropě, nebo tak, že se to může zdát, že jsme vlastně v chudobě, ale relativní, řekněme, a že je spoustu zemí, které je na tom vlastně mnohem hůř, ale tam by se možná bylo potřeba podívat z mnoha pohledů, ale každopádně mě ty cesty obrovsky daly to spojení lidských duší, spojení těch lidí je něco nádherného, co mě obohatí, takže já vlastně, když to a řeknu, a teď se vrátím zase těm penězům, a to je taková strana, procestoval jsem zřejmě 100 000, možná se to bude blížit i k nějakým třeba milionu nebo něco takového, ale věřte tomu, to je ta sranda, že já jsem jenom se to vyzářilo a v ten moment, když vám řeknu, jsem na letenku vůbec neměl a druhý den jsem třeba na ní jako měl, ale a vemte si, to je to, co vám chci ještě říct, nelpěte na nich, pokud přijdou, nepřemýšlejte nad tím, jestli teď to mám udělat, nebo prostě to udělejte. A já jsem třeba znovu to udělal a znovu jsem tam třeba řeknu, měl nulu, ale oni přišli další prostě, a další a další a vlastně protože my protože tam je třeba pochopit to přání. Mě měli sloužit, mě měli naplnit vlastně ty cesty, takže jsem od velikonočních ostrovů, který po Ameriku, po Barmu, po Jordánsku a já nevím, už Laos, Kambodžu prostě a tak dále, Vietnam. A prostě já jsem jenom jel, taky to bylo 5 let, jsem jel v transcendenci cestování, prostě pořád, prostě v kuse, jsem prostě jeden rok prostě 3x, 4x do roka jsem prostě a k tomu ty peníze měly prostě sloužit. Oni mi měli tohle dopřát v té realitě. A samozřejmě, kdybych se třeba zachoval, jako začali a řekl, ne, teď si to nemůžu dovolit, teď to nejde, tak oni by přestali fungovat. Oni by přestali vlastně pro mě, oni mi, tam je potřeba, to mě za to chvíli ještě je potřeba, že pokud jako sloužící se materiál, ty peníze mají přijít, teď máme pochopit, proč přichází a nebránit jim, aby nám dokázali naplnit tu cestu v té fyzické realitě. Tak, to je... To je dôležitý moment, proste neškrtiť tie peniaze. Tak. Ja neviem, na horšie časy, alebo na čo si proste fakt nacítiť sa, aké je to moje prianie, čo mi zohreje to srdce, tak. Kedy sa mi rozvibruje a nebať sa do toho ísť. Tak. A hlavně to je přesně pořád ten moment, protože to je pak, proč těm lidem, že nefungujú ty veci, že oni ním třeba jako přijdou, ale oni vlastně najednou změní ten stav, vlastně najednou se jim nechce, jako protože vlastně ty peníze fungují, řekněme, oni mají i tu, neřeknu, ale abych to popsal, řekněme, není to tak myšlený, ale nějak musím dát tomu tu definici, špatnou a dobrou energii. A jenom záleží, jak my se k ním zachováme. Jo? Takže oni nám třeba přijdou v tom nějakým přání. Jenomže my jim podlehneme. My podlehneme jejím kráse, jejím papírkům a najednou a vlastně najednou zapomeneme úplně na to přání nebo na tu věc, kterou jsme si v té hmotě chtěli vlastně naplnit. A najednou jsme se stali otroky vlastně těch peněz, jakoby, jo. A tím pádem oni přestanou ve své podstatě konat tu službu a zavře se to třeba, jo. Proto zase se vracím k tomu. Já jsem procestoval takhle a vemte si, já jsem doletěl, přišli prostě a jelo, prostě normálně to bylo, že prostě ty věci se dějou a my musíme být přítomní tomu ději, my musíme být přítomní té frekvenci a jakmile z té frekvence vyjdeme a necháme se zlákat něčím vlastně jiným, tak v podstatě se to nepřestane plně. A tohle já vnímám, že to je jedno z těch silných věcí, skutečně vnímat tu frekvenci
a pokud ty věci mají stát, tak jít v té vlně, protože víte, o co jde, to je silnější než my jakmile do toho prohlédneme souno, a jak dostaneme strach, tak se srazíme strašně dolů. Já teda musím říct, že já jsem střelec, já nemám z ničeho strach, jedu, a já jsem jenom pochopil, že mi to má teď sloužit k tomu, a že když doletím tam, že se stane, že bude zase něco dalšího, a takhle to vlastně fungovalo. A jelo to několik let úplně jako v té vlně, protože tu službu mi to mělo splnit. Já jsem si přál poznat různé duše v různých obecích na celém světě, různý náboženství, jak všechno funguje. A k tomu vlastně jsem dostal v té hmotě tu cestu a já jsem jenom na ní zareagoval. A tak, jak nasednete do letadla, tak takhle jsem 5 let na těch frekvencích vlastně jel a to funguje. A zase, my musíme poznat tu frekvenci a jít v ní. A důvěřovat takhle, zásadní. A zase důvěřovat, ale tak, že se nenechám, protože fakt mám spoustu lidí, najednou to jako přijde, a teď pozor to ještě, a najednou oni jako si s tím nevědí rady, nebo prostě najednou jako už to vlastně jako nechtějí. Chápeš, co myslím? Že mají potom strach, akoby jíst do toho? Jo. Vlastně přijde jim to, je to tady a najednou změní úplně tu polaritu, změní to, ať to je z důvodu, že třeba ty peníze okouzly, nebo z důvodu, že už tomu vlastně nevěří a tak dále, to přestane všechno vlastně působit. Jako. Čiže ještě by si mohl tomu povedať možno, jako pracovat s tím strachom, víš, že ty to máš trošku jinak, já tiež se nebojím velmi jít do těch víziev, mnoho víziev, ale jako pracovat s tím strachom, keď ľudia majú naozaj nejaký strach. Tak moje takové pravidlo je, a to je strašně jednoduchý, a myslím, že bude hodně výstižný, nevím, nikde jsem se ho neučil, prostě mě přišlo. Vždycky, když jsem v životě měl úplně jednoduchý, z ničeho strach, a jakmile ten strach mi tohle nastínil, tak jsem vždycky udělal ten krok a udělal jsem tu věc, co znamená, stál jsem najednou na druhé straně a tomu strachu jsem řekl, podívej se, nic se nestalo. Ano, to je krásný liek na strach, prostě to urob. Hele, ale chápete, že o tom to tělo je, musíme si říct, to tělo, vlastně kdyby přijdeme na ten svět, co je v nás, ta duše, duch je trvalý, tělo je od podstaty netrvalý. To tělo má sloužit vyšším principům, má sloužit k naplnění, takže my jaksi nemáme stát, my nemáme stát na tom místě, my máme jít prostě a dostat a všechno to, co jsme i tady stvořili, ať to byla hmota, peníze, tak máme teda nějakým způsobem se s tím naučit vlastně pracovat, aby to sloužilo těm našim dobrým věcem, aby to sloužilo, to samozřejmě víme, jak to ve světě funguje, peníze můžou sloužit k těm špatným, ale i k dobrým prostě, jakoby, jo, to zase prostě jsme strůjci my těch věcí, ale my si musíme říct, že pokud mají sloužit, tak mají sloužit těm dobrým věcem a mají se stát našimi sluhy, to znamená, oni nám mají dopomoc nějakým způsobem v tom těle prožít a poznat sám sebe. No, toto som rád, že si povedal, že nemáme slúžiť my peniazom alebo akoby hmote, ale skôr. No, poď. Tam je ešte jedna vec, ja myslím, že není potreba mít k ním vztah, ako když ja bych řekl svoj vlastní, ja na ne jenom vyzařuju. Ja sa s tým ale ani nestotožňuju. Jo, já prostě nemám to, myslím na vás, chci vás, nebo něco. Já prostě jdu tou cestou a ty věci se dějou jaksi sami. To znamená, nemám k ním vztah ani dobrý, ani špatný. Mm-hmm. Tak mně se páčí jakoby ten pohled, že peníze jsou vlastně neutrální. Že nejsou zlé ani dobré. Prostě tak ako nôž. Hej. Nožíkom môžem odkrojiť chleba alebo proste niekomu ublížiť. Hej. Přesne, úplne to řek nádherne. No, to docela pořádne výživné. Výborné. Veľmi cenné informácie pre mňa. A možno ešte by si mohol pre divákov povedať len, čo bola taká pre teba možno najlepšia investícia, do čoho si investoval ty tak ty peniaze. Ježiš, to je tak, že čo ti urobilo tu radosť? No. Život sám. Aha. To znamená prostě žít.
jestliže měl jsem a přicházejí mi, budu se bavit o nějakým hmotním stavu hojnosti a zase to dám možná k tomu cestování, a tak to byly pro mě nejlepší investovaný peníze, když to nějakým způsobem řekl, protože já jsem chtěl poznat, protože spoustu duší a reinkarnujeme se mnoha životech, takže já jsem se hodně vracel na místa, kde jsem žil. A druhá věc, a ještě si to pamatuju, a druhá asi věc, kterou bych chtěl říct lidi, to, co vám udělá dobře a to, co vám přinese to štěstí, ať to může být, řekněme, určitě práce na sobě, vždycky nějaké vzdělávání, jakoby nebát se ty peníze pro nějaký i vnitřní štěstí. Jo. Pozor, ještě se možná vrátíme tady k jedné věci, že taky panuje takový, že by člověk neměl brát za to peníze nebo takhle, ale musíme říct, že každý má právo na svůj žolt a když se podíváme na to z duchovního hlediska, tak i kněz, který nebo farář, který slouží mše, bere svůj žolt, jo. Takže je třeba říci, že každý má právo na svůj odměnu a pokud jsme zatím stvořili tyto peníze v tomto světě, tak já neprodávám duchovní věci, ale dávám svůj čas, protože vím, že to vyžaduje dostatečně velký odpočinek, relaxace, zároveň mám rád svobodu. To znamená, nepotřebuji, vlastně pro mě znamená to, že teď tady nachodím 15 km, pro mě ta svoboda, že můžu se dostatečně věnovat tvorbě a tak dále. Takže přátelé, opravdu každý má právo na to si vzít, dokud ty peníze tady existují, protože mu to přináší svobodu, přináší mu to možnost tvorby a tak dále. Takže koukejme na to v tom pozitivní. To znamená většinou ty lidi, kteří toto neumějí uchopit, tak vlastně nikoho za to soudí, ale je to zcela v pořádku. Každý i duchovní člověk, kněz, kdokoliv, všichni berou nějaké peníze právě proto, že pomáhají, protože oni taky potřebují ten odpočinek prostě. A víte sami, že asi nájem za vás nikdo nezaplatí, daně taky ne a takhle. Takže jenom chci prostě v tomhle tom říct, že záleží, jak doma vztah těm penězům pro mě, jako jsou, znovu říkám, nejsou ani tím, ani tím, ale prostě já jenom jdu a oni, když přijdou, tak prostě přijdou a já je naplním, řekněme, já je naplním, v tom životě vlastně užiju, aby splnili tu službu. Takže jako oni mi umožňují vlastně jako v tom životě cokoliv a dělají mi radost každý vteřině. Tak super, super povedané. A Ivan, tak dodám, že nebať sa vlastne si vypýtať peniaze, keď ja reálne pomáham tým ľuďom. Ako ty si vravil, že si začínal na nejakých 200 korunách, ale potom si zistil, že vlastne nemáš na jedlo a vedieť sa oceniť, vedieť si povedať tú svoju cenu, lebo áno, pri tých cenách dnes, čo si dnes kúpim za 200 korun českých. Áno, tak a druhá vec je, ale som rád, že som si tým vlastne ako prošiel. Nikdy jsem se nebal, asi první možná ještě moje odpověď, že má investice vlastně do té cesty, ať to byla vlastně pomoc samotným těm lidem, nějaký videa, tvorba a tak dále, bych dneska taky spočítal klidně na 1 000 000 korun, možná i víc, jakoby protože a to jsem investoval třeba ze svých vlastních zdrojů, protože jsem, takže já si myslím hlavně se jako nebát, jako spoustu lidí má pocit, jako že já nevím, investovat jako do něčeho takového, ba naopak, já jsem nikdy jako ničeho vlastně nemal a vždycky jsem to dělal jako kdyby pro všechny, takže to znamená, jako ty peníze prostě plynou a toho se prostě nebá a zároveň dneska vím, že mám svoji hodnotu v tom smyslu, že kráčím v té cestě života, chci třeba jíst kvalitní potraviny, chci se podívat do světa, k tomu mi slouží ty peníze a buď to ty lidi přijmou, anebo to nepřijmou a budou mě soudit, ale já vím, jaký jsem, takže to už je pak o každém z nás, ale každopádně prostě každý si to neseme v sobě, to kam směrujeme, no. Já bych se nebal prostě investovat do seba. Já to pokládám za nejlepší investici. Či už je to duchovná cesta alebo nějaká hmotná, že se naučím něco nové, tak nebáť se prostě. Dobre to mám. No. Souhlasím. Ja som ešte ťa chcel poprosiť akoby niečo na záver povedať, ak niečo máš. Veľmi pekne ti samozrejme ďakujem za tvoj čas a rozhovor. Môžeme to nejak kľudne uzavrieť nejakou tvojou
myšlienku, alebo čím, čo by si chcel dodať na záver? Určite bych, víte, vrátím se, protože má cesta je hlavně o té lásce, o srdci. Já jsem nikdy nic neučil, nejsem účastníkem, jako kdyby vlastně kurzu, ale jsem účastníkem srdce a Boha. Lásky, protože láska vlastně všechno, o čem se tady bavíme, podle láska je alfa omega, láska je prostě naprosto všima těma přáníma, je blahodárnou cestou pro všechny. A pokud zanecháváme stopy lásky, stávají se trvalým světlem a majákem pro nás samotné, protože pořád se dokážeme vidět v tom světle a zároveň velkým světlem a majákem pro ostatní. Takže pojďme vytvářet stopy lásky a zanechávejme v našich cestách těch tělesných ty dobrý činy, ty stopy lásky, ať si můžeme posvítit třeba na tu naši další cestu, anebo aby naše stopy svítily pro ty ostatní. Ďakujem krásne, Tome, ešte raz prajem ti, nech sa darí na tvojej ceste. A tobie taky, tak ja myslím, že ty budeš zářit. Myslím na tom u vás na Slovensku a som moc rád, že som ťa poznal. Je to fajn cesta, ktorú spolu prožívame a přeju proste, ať sa daří tobie, ať seš tým svetlem pro ty ostatní, protože im môžeš mnoho krásne předat. Ďakujem, ďakujem krásne. Pozdravujem vás, počujeme sa v ďalšom rozhovore. Verím, že video, ktoré si práve dopozeral alebo dopozerala, bolo pre teba inšpiratívne a niečo ti do tvojho života prinieslo. Mám pre teba ešte niečo, čo ťa bude zaujímať. V tomto videu, ktoré vidíš na tomto odkaze, si môžeš pozrieť alebo stiahnuť veľmi silnú, veľmi hlbokú meditáciu zdarma, vďaka ktorej sa spojíš s miestom v tvojom vnútri, z ktorého sa budeš vedieť rozhodovať tak, aby to bolo v súlade s tvojim srdcom a celou tvojou bytosťou. Takže ak sa chceš vedieť správne rozhodovať v akejkoľvek situácii v živote, tak si stiahni meditáciu zdarma, ktorú nájdeš na tomto odkaze. Verím, že ti to prinesie do života úplne nový pohľad. Takže chod na tú adresu a stiahni si ju teraz. Ahoj.